Žádné triky. To vůbec nemám rád. Cvakoděj! Co tady chceš? Něco pro tebe mám. Nechceš náhodou sluh? Umíš roubat brambory? Kašpárek a Pepa zmizeli. Hadrofousy hraje u konce. Loupežník Hadrofous. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Inspektor Hugo. Tak, parto. Dneska máme naléhavý případ. Senza! Co to má být? Musíme spravit prasklý vodovod. Nemůžeme dopustit, aby si lidi nemohli udělat ani čaj. Nebo aby se nemohli umýt, když přijdou domů. Nemýt se? To je skvělé! Ne, každý touží potom být umouněný tak jako ty, Maxi. Potřebujeme tyhle trubky, dopravní kužely a moji zbíječku. Máme se tam setkat s panem Moudrým. Dobře, Týno. Béťo, Maxi a Lúďo, pojedete s námi. Jdeme na to! Dokážem to udělat? Jasně, dokážem! No, snad. Ahoj, Hugo, jak se máš? Teď nemám co na práci, Václave. Protože jsi Hugo, jsi strašák a máš být na poli pana Okurky a plašit vrány. Ale tohle dělám každý den, chci dělat taky něco jiného. Poslyš, Václave, nepohrajeme si spolu? To nemůžu, Hugo. U pana Okurky mě čeká spousta práce, nemám na hraní čas. Opravdu, všichni kolem dělají něco zajímavého, kromě Huga. A dobrý den, Božku, dobrý den, Týno. Jste tu opravdu rychle. Tady je klíč od uzávěru. Skvěle! Díky, pane Moudrý. Tak se na to podíváme. Bod číslo 1. Vypnout vodu. Jak to provedeme, Božku? Voda je pod zemí. Bez obav, Béďo. Na to je zvláštní uzávěr, kterým vodu vypneme a můžeme opravovat. Mělo by to být asi někde tady. Tady to je, Božku. Jsi dobrá, Týno. Už by to mělo být. Bod 1 hotovo, tak. Co to asi je? A co je tohle? To musí patřit Bořkovi. Odnesu to zpátky na dvůr. Jejda nechce to povolit. To ne! Týno, co je s tou vodou? Myslel jsem, že jsem ji zavřel. To já taky, Bořku. Tedy Hugo. To je klíč od hlavního uzávěru vody. Ty jsi pustil a pak zavřel a teď je voda všude. Jaká voda? No. Jo, tahle voda. Tady není nic k smíchu, Hugo. Teď se musím jít převléknout do suchého oblečení. Budu i hned zpátky. Dobře, pane Moudrý. Hugo, co pak si neviděl výstražné označení? Promiň, Týno, chtěl jsem jenom pomoct. Tak, jak to vypadá? Dobře, Týno, voda neteče. Tak, Lúďo, vyndej to prasklé potrubí. Dobře, Bořku. A teď, prosím tě, Hugo, už se do ničeho nepleť, ano? Ano, Týno, promiň, Týno. Týno, pan Moudrý si tu zapomněl zápisník.
vám to teda trvalo? Museli jsme jet na skládku. Bořek s Týnou čekají, až jim uděláte nový povrch na výkopu. Nádhera, to si zase pěkně zaválcuju. Nazdar, Hugo. Pořád hledáš nějakou práci? Ne, Václave, jsem plně vytížený, mám velmi důležité poslání. A co to má být? Ty jsi nějak zvědavý, já to tady vedu. Jsi něco jako pan Moudrý, stavební inspektor? Ano, přesně tak, úplně jako pan Moudrý. Jsem Hugo, stavební inspektor. Nevidím tu žádné stavby, které potřebují inspektora. Právě proto teď mířím tam, kde nějaké najdu. Zatím, Václave. No teda. To nové potrubí tam akorát sedlo. A teď ještě musíme... Jsme tady, Božku! Právě včas, Julčo. Můžeš tuhle díru naplnit betonem? Jasně, Božku. Už se to veze. Jupi, válcuju a rovnám. Jsem se všemi spokojen. Můžeme domů. Ale co ty dopravní kužely? Necháme je tu, dokud beton nezatvrdne, Lůďo. Pak se pro ně vrátíme. A, Božku. Zdravím, pane Moudrý. Rychle jste se převlékl. A, to ano, Božku. Totiž pro případ nouze mám ještě jeden oblek na radnici ve skříni, víte? Tady to máme hotové. A beton je hezky položený. To je pěkné, Božku. Na vás se mohu vždycky spolehnout. Už si to jen odškrtnu, že? O, to snad ne. Kde mám zápisník? Nenechal jste ho na radnici? Ne, ne, to bych neřekl. Vzpomínám si, že naposledy jsem ho měl, když mě polil ten strašák. Pak musí být někde tady. Pomohu vám ho najít, pane Moudrý. Týno, můžeš se ostatními odjet domů. Přijdu brzy. Dobře, Božku. Hodně štěstí. Jedna střecha, souhlasí. Čtyři zdi, souhlasí. Jedny dveře, souhlasí. Být stavebním inspektorem je snadné. Celá bouda, souhlasí na chlup. Dobrý den, pane Okurko. Neviděl jste někde tady položený zápisník? Ne, to jsem neviděl. Ale našel jsem tohle přilepené na psí boudě. Aha, tohle je list z mého zápisníku. Pak váš zápisník nemůže být daleko. Jdeme. Hugo, ty kontroluješ stodolu pana Okurky? Správně, Václave. Víš, některé z těchto prken jsou velmi staré. Hugo! Tak, ještě vyzkouším tohle. Hugo, myslím, že to není moc dobrý nápad. Tahle stodola neprošla kontrolou. Je, pan Okurka nebude moc rád. Já letím, Václave, musím ještě zkontrolovat hodně staveb. Nazdar, Václave, neviděl jsi náhodou... Moje stodola, podívejte se. Oh, co se tu přihodilo, Vášo? To byl Hugo. Ten strašák, že ano, tušil jsem to. Musíme ho najít, než zničí něco dalšího. Jakým směrem šel? Směrem do města. Říkal, že musí zkontrolovat nějaké stavby. Takhle postavené kužely, to je nuda. Všechny jsou v jedné řadě. Myslím, že bych je mohl postavit mnohem zajímavěji. To je můj zápisník. Moje dopravní kužely. Hugo, co to vyvádíš? To je čerstvý beton. Ano, Božku, já to vím, Božku. Uvízl jsem, Božku. No to vidím. Pomůžu ti dostat se ven. Výborně, Hugo. Už jsi venku. Děkuju, Božku. To je hrůza. Moje nohy jsou celé od betonu. Takhle špinavý tu nemůžeš chodit, to je jasné. Pojď sem, Hugo. Vím, jak se toho betonu zbavit. Ne, to není potřeba. Je to moc studené. Jeden strašák zachráněný. To ano. Správně, Božku. Jeden zachráněný strašák. Hotovo.
Tak. Pozor na výmoly, pane okurko. Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.